bych, no, a nebo se zeptat tý paní, co jde proti nám. Mohl bys jí zase vyprávět o Ukrajině. Jsme byli na koupi, měli to hezký. Merkvart. Aspoň kterým směrem, pak už to, vím, že se jde po žlutý. Dědek jde za domorodou ženou. Už je to dobrý. Tak, ještě tebe takhle a no, teď jsem nemusel. No. Tak, dobrý. No, co máš na druhou stranu? Jo. Jsem to přijal do rukou. Vidíš, ale mi zase do kupce. A ty vole, já už jsem... Ale až najdeme na polovičky. Stejně pak říká, máme kávičku. OK. Já mám záchodový papír, pojď. Máš hrníček, počálek. No mám tu modrý, ale... Ne, máš hrníček a počálek. Víš co, neser, liško. Kučňáka, vkrátce na kopínka. Filip mi vrátil tu láhev, já jsem mu ji půjčil. To je zavěrá ta bouda. No, je to celý na nás bouda. A ještě začne chcát, půl. Proč, a kdyby? Bude školka, ne? Jo. Tom, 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 tom. No, díky, kolikrát už jsme obědvali jednotku. Ano, dědek maká. No, to stačilo. Aby jsme byli oba. Tom, tadam. Tom, tadam.
dobrý. Ani vedro, ani zima. Jo, to je dobrý. A hlavně po dlouhý době není bahno. Nechce? To bude ptáko, jinak si to natočím. Ne. To mají oslové rádi. Vypnu zvuk. Hele, velký psi mi nemusí, víš? Jo, dobrý, už seš tam. Už seš tam. Tam je taky sere. Je na smrtelný posteli ten prefen, co jí udělal. Jo, Henek. No, to vždycky a to. A ona za ním nejde, když jí prosí a všechno. A co si ty lidi divěj? Vždyť on jí podrazil takovým stylem, že bych musel být do ksichtu. Jasně. Tak by tam zajímala chodit. Jenom by si holka mohla možná vybrat. Myslíš, že je to dobrý, že třeba jezdí s harakajnama a zpívá vlastně o tom úplně něco jiného? Už mě to už tak dělat. Já jsem pustil kameru, jo? Takže to můžu dřít. Protože mě nutíte kouřit cigára ještě inhalovat, tohle to už je moc, to můžu dřív. No, tam samozřejmě. Ty jsi to s ním teda vyřešil. No, no, bylo mi líto, já jsem úplně myslel. Já se tady přejedu, ty vole. No, někam se přijdeš, no. Já jsem si říkal, teď ho pošel do prdele, to je blbý. Ne, tohle hodný, ne. Ale nedávno jsem nějaký blbec, co mě nutil někde investovat. A já jsem, když jsem řekl třikrát, když jsem zrobil, že investovat těžko můžu, když nic nemám. A on furt mám a říkám, víš co, teď si to doprděl. Počkáme. Já ty jsi asi nesměkuj, tak z auta. To je zelená modrá. A to jako poběžíme, když pojede auto, jo? Ne, on počká. Teda možná. Ale tam je taky ale zelená modrá. Ale to je zpáteční. No tam nejdu. To bych šel jako po Martine po tě, po kolenou. No tak počká, vole, já jsem na vejletě. Ty vole, bude čekat, tam stojíš, když vadíš to, až čekat, už jeli za náma. Jede, no. Blbe. To byl asi politik sociální demokracie. No, to skončení kariéru. Ale není tady, značka není. Ale ty nejsi tam sázal? Na kole ten je kousek, tam jsem původně chtěl jít. Tatářský láku? To říká, že mi jako slyšel, že jsem chtěl. Ale lavička, abych si zase sedl. Tady si sedneme. Ale budou lítat vosy. Ale myslím, že jinde ne. Jsme na Burku, takže zelenou. Ale my jsme úplně. No to jo. Dobrý. Dobrý, tři kráky to máme. Ale ty je schůze, nepůjdem na schůze. No ty z nás budou mít hodně ženě radost. Třeba mají syrovku a párky. Ale to je hezký pes. Ne, to je radost. On bude štěkat i když to. Takže ten tvůj obličej, to úplně ty psy drážují. Martin má pravdu, teda dědek má pravdu, on ten jeho ksicht je lepší, když se na to teď podíváte. Daleko, daleko. To je v podstatě krásný kolák. A musím se táhnout s tebou. Porucha, porucha, porucha. Je výborný, bylo zase 12 letý děti mě zdravej, nebo holky. No? Ale nějaká kráva, kráva byla aspoň dobrá. Jau. Ne, to je prostě tak, že se člověk musí vyhýbat. No, to je krátký.
A mě to žádné netujelo. No do Prahy, jo, no. To byl on. A ten druhý byl do Kamenného Přívozu. Kolik jsi říkal, že je hodin dole? No tak tohle ten 13.03. Tady strhla půl šmračen a bouřka, tak tam líst. No. No, tady půjdeme dolů. To je to, že neuvěříte. A půjdeme podél Sázavy. Po druhé straně. Efekty. Když jsme šli po kolejích, tak byli na to nádraží. Tam je tunel, ale. Já jsem totiž to plánoval. To je až ve tři. No ale je dlouhý. Já jsem to plánoval, ale pak jsem říkal, radši ne. Tady stromy na to lidi. Tak tady prej padají stromy. Ale my jdeme. Protože jsme odvážní a nebudeme obcházet všechno na dalších 6-7 kilometrů. No, je to oficiální, vidíš, jsou tady tyhle. To je blbec. No ale hezky to tady zasáhla teda. Jsi ten polínko a jdeme. No jasně. Já už jedno polínko mám před sebou. Je to tady vpůsobí, tady se ty to vyně. A jsi všimne, když bude něco padat.
třeba já. Padala. Co? No, jdeme do kopce. No ne, tam je určitě, to je zkreslený, tam to jde určitě dolů. Takže se ještě poseru. Jsem zase zakop. To víš, že to jde dolů. Nebyl plánovaný kopec. Stejně půjdeme tam na to nádrž, jak jsem říkal. No to jo, ten jeden kopec nás ještě čeká, a kilometr. Přesně, já jsem to měřil. Ale když si vemem Bolt, příště nestraš, když jsi neviděl barvu. No, vidíš, to zakázám. A tu už je stržený. No. Ale dávej pozor na hady. Ne, tady se budou určitě vyhřívat. Ježíš, že jsem něco říkal. Kobra brýk 11. Když se tady padaly ty stromy, tak to vidím, že se dá vtrachy, že... No to je vole. A nebo jsem přijet a zjistit, že vlastně už nejsem v lese. No, že už nemám kam ježdět. No. Tvoje? Akorát nemá lepku. To je fakt, musí to taky včera odvíct do kamenného přívozu. Je no. Až mi to vyvolalo kaký škání. Je dobrý lidi. Zvládá to. Ale není ve své kůži, protože za normálních okolností už by měl mobil v ruce. To jsi moc hodnej. Tady jsou kameny, to je fakt. Ty stromy, teď jsem se o jeden opřel. A ten šel nále dolů, ty jsou úplně suchý. No lidi, musíme k Sázavě, půjdeme podle řeky. Jak jsem došel do Sázavy? Hav. Tohle mi štěká, když mám polední klid. Ty vole, tak bych ho vykastroval.
Stezka pro pěší. 2 metry. No to je do té zatáčce. Já vylezu normálně na ten vyjadu. To budeš poprvé filmovat, víš? A to? Ty mi na tu Žižkovskou věž taky lezou. No, říkejte mi, pane Černý. Tak pojď někde. Mám to puštěný. Ty jsi říkal, ty ti mám říkat Černý. Jo, už jinak byl ten vtip. Ježi, to si dáš mi pusu, miláčku? Nedám. Nedám, jsem vdaná, ale i když kouřit by tě taky neměla. Věř tomu, že jo. Proč? Dětkova zkratka poprvé.